Tak já v rámci toho, v rámci té časové osy prodeje nemovitostí těch požadavků, který vlastně na ten úspěch prodeje můžou mít vliv, tak jsem připravil dvě sady základních pravidel, které je dobrý mít v hlavě nastavení a uvědomit si, že to je to, co prostě potom rozhoduje o tom úspěchu. To znamená v první řadě, to první pravidlo, které já tam vidím, je mít situaci pod kontrolou. A uvědomit si, že tam opravdu, jak se v dalším odrážce pobavíme, vy jste ti, kdo rozhodují o tom, jestli ta situace pod kontrolou je nebo není. A jestli prostě, když někdo něco dělá nebo nedělá, tak jestli jste to jako chtěli nebo nechtěli. Co k tomu potřebujete, je určitě jednoznačně mít sepsaný kroky. To znamená mít napsaný, jaký kroky vás v tom obchodě čekají, jaký kroky musíte řešit vy, jaký kroky musí řešit prodávající, jaký kroky řeší kupující. Když změním třeba kroky, které bude řešit prodávající, tak to třeba může být, kdy ho budete potřebovat fyzicky na podpisy. No, protože přestože dneska spoustu věcí umíte digitalizovat, elektronizovat, tak samozřejmě v ten okamžik, kdy potřebujete uzavřít kupní smlouvy, úschovní smlouvy, tak toho člověka potřebujete dostat někam do kanceláře k advokátovi. Uh, potřebujete aby měl sebou občanky, kvůli ověření potřebujete, aby měl uh, hotový AML pro advokáta. Takže víte, že zvláště když se nám blíží nějaká letní sezóna, tak to s těma lidma potřebujete komunikovat, aby se vám nestalo, že vám vyjde podpis kupní smlouvy na dobu, kdy ten člověk odejde na 14 dní uh, někam zahr do zahraničí zahr k moři. No, takže tohle je určitě důležité si uvědomit, že i tohle do toho spadá. Ta komunikace, komunikace s, těma, uh, s těma lidma je prostě za mě klíčová. To, co je důležité, abyste tu, ten prodej měli pevně v rukách, tak je prostě nepoužívat věty, to řeší právník, tohle nastavuje advokát, tohle vyřešíme až v kupní smlouvě. To jsou, to jsou cesty, cesty prostě do pekla, protože v ten moment opravdu nemáte ten první bod splněný, nemáte tu situaci pod kontrolou. Je potřeba si uvědomit jednu věc. Ten obchod má nějakou časovou osu, my si pak budeme ukazovat jednotlivé kroky, a realita je taková, že vy u toho advokáta, drtivá většina z vás, tam bere až od kroku 7 a dál. Jo, to znamená chtít po advokátovi, aby něco nastavoval. Když ho tam přiberete, to je prostě jako, když si představíte, že řídíte autobus, jíždíte z depa, jedete, jedete a najednou v půlce trasy vám tam na zastávce náměstí míru přiskočí kolega. Jo. A teď si představte, že vy otevřete tu kabinu, jo, to šoupátko otevřete, vstanete, profackujete ho, a řeknete troubo, máme spoždění. No, tak úplně stejný to je, se zlobit na advokáta, který k tomu přišel později. Za to nemůže. On tam prostě přišel v průběhu nějakého obchodu, vy už máte rezervační smlouvu, vy už máte domluvy s prodávajícím, vy už jste tam uh, vyřešili nebo nevyřešili, jaký tam máte právní omezení, uh, kdy ten prodávající potřebuje peníze. Jak je to vykomunikovaný s jeho bankou a ten advokát v tuhle chvíli už tím jako moc neudělá, ten už to nějak může házet na papír. Jo, takže. Je důležitý a, a není to téma moc oblíbený mezi kolegy, a, je potřeba si uvědomit, že vy musíte převzít zodpovědnost. Musíte si uvědomit, a, musíte si uvědomit že a, ten, a, kdo tu odpovědnost má a kdo tu transakci řídí, jste skutečně vy. Tak, potom další věc, která si myslím, že je klíčová v rámci a, toho, pochopení těch základních pravidel je, že rezervační smlouva je závazná smlouva. Rezervační smlouva není žádná uh, jako blbost, není to nějaký nesmysl, který se dá někde načmárat na autobusové zastávce nebo uzavřít před rodinným domkem na popelnici. Je to závazná smlouva, klíčová. A je to vlastně první místo, kde vyberete stranu prodávající, stranu kupující, dáváte je společně a formulujete tam toto ty strany vlastně od toho čekají. Prodávající to chce prodat, kupující to chce koupit, prodávající jsou dva, kupující je jeden, prodávající to bude financovat takhle nebo takhle. Myšlenka toho, že to jako rezervačka nějak dopadne, nějak to pojďme napsat a pak to dořešíme, je, je prostě jako kdybyste opravdu, když si počím znovu ten příklad řidiče autobusu, e, jako řídili autobus a na najednou v průběhu D, na D1 cestou do Brna z té kabiny vylezli a vystoupili. A nechali ten autobus jet volně, protože prostě to by bylo, to by znamenalo, že podceňujete rezervační smlouvu, jo, že prostě nevíte, co se s tím bude dít, nevíte, jak to dopadne, um, nemáte tam nic naformulovaného, co by ty strany mělo nějakým způsobem provést. A rezervační smlouva je smlouva, která řeší další kroky v tom transakci, v tom obchodě. Tam to definujeme, u koho bude uschova, kdy se budou skládat peníze, jaký jsou lhuty na, po čem se ty peníze skládají. Jo. To znamená, tady opravdu v té rezervační smlouvě platí za mě, že jako více je lépe. Tady neplatí méně více, to, to prostě není pravda. Jo, mít jednu stránku, dneska smlouvu rezervační podle mě ani nejde, kvůli všem dalším povinným náležitostem, který ta smlouva musí obsahovat, ale um, prostě jako nemějte ani ambici mít dvou, dvoustránkovou a, a stránkovou. prostě mějte tam toho radši víc, hold tý, tu smlouvu odpracujete, hold tu smlouvu budete muset líp vykomunikovat, hold tam možná přijdou nějaké připomínky, ale až tu smlouvu uzavřete, tak víte, že to, co bude následovat, bude fajn, protože to prostě budou dělat lidi, kteří to jedni to chtějí koupit za těchto podmínek, druhý to chtějí podat za těchto podmínek a víte, že už je dokážete dát dohromady. Jo, to znamená, rezervační smlouva dává stranám možnost jet podle jízdního řádu a nebo jednat o odchylkách. Samozřejmě je to život, může se stát situace, Nastavíte ten obchod v těch krocích, jak bude následovat do rezervační smlouvy, přijde nějaká změna. Stane se něco. Je to v pořádku. Bude odchylka. Po těch odchylkách je možný jednat, ty odchylky je možné za něco vyměňovat. Ale je potřeba si uvědomit, že pokud nemám stanovený ten jízdní řád, tak pak nemám odchylky. Nevím, o čem můžu jednat a nemám co vyměňovat. No, takže to je za mě. A věřím, že to v těch hlavách zkusíte trošku zapřemýšlet nad tím, co říkám, že opravdu ta rezervační smlouva, otočit to, to není tady nějaká rychlá smlouva, kterou rychle, rychle, ať to podepíšou, si to rozmyslej. To je, to je špatný nastavení. Špatný nastavení, naopak. Rezervační smlouvu bych měl chtít podepsat jenom s tím, o kom jsem si jistý, že je připravený tu smlouvu takhle plnit. Proto bych tam právě nechtěl mít žádné kličky, schovávačky, fintičky, jo, já nevím, jaký výrazy, mi říkají vždycky kolegové, když říkají, co, jestli je naučím fintičky a takovýhle. Jo, tohle tam přeci vůbec nechci. Já potřebuju, aby ten prodávající, kupující ty rezervační smlouvy rozuměli a aby přesně věděli, co bude následovat, kdy to bude následovat, co si musí stát, ale taky hlavně, co se stane, když to nesplní. To je klíčový. A důležitý je, aby i ty strany věděly, co by se stalo, kdyby to neplnila ta druhá strana. A teď nemyslím pokuty. A tady máme docela hezkou kulisu, tak ji jenom slumíme. Super. Tak uh... Takže já, je potřeba, aby ten prodávající opravdu věděl, co se bude dít, když ten kupující nesloží rezervační zálohu. Co se bude dít, když ten kupující a třeba neuzavře kupní smlouvu v daném čase. Jaký jsou možnosti? Jaký je vlastně ten postup? Jo, protože když tohle všechno neuděláte, tak necháváte prostor pro domněnky, necháváte prostor pro představy, necháváte prostor pro kreativní fantazii těch lidí, kteří jsou schopní si ty scénáře kreslit opravdu všelakým způsobem. Tak tady mám další základní pravidla, ty, ty, ty druhý, ty myslím, že jsou dokonce jako v mnohem důležitější a vlastně za ty roky, když rozdělím svoji profesní dráhu, že prvních 10-11 let jsem se čistě věnoval, nebo 10 let jsem se věnoval hlavně tomu realitnímu zprostředkování a, a těch posledních, řekněme, 8 let se hlavně tomu mentorování, školení, vedení lidí, vedení firem, tak jsem zjistil, že toho, co je tady na prvním řádku, je nejčastější problém z pohledu realitních uh, makléřů. Když jste stanovili lhůtu, tak se nedivte, pokud ji chce někdo plnit poslední den. Já o tom můžu říct hlavně ze zkušenosti, kdy já dost často uh, už rok, od roku vlastně 2010 jsem zastupoval kupující. A musím říct, že tolik vyděšených výrazů v obličejích makléřů jsem nikdy neviděl, když jim prostě ten uh, kupující oznámil tomu makléři, na jejich otázku, tak to jdem podepsat, máme všechno hotový. A ten kupující jim řekl, no ale máme rezervační hutu do 15. května, já to přijdu podepsat 15. května. A najednou ten zděšený jako výraz, jo. Takže pokud nastavíte nějakou lhutu ve smlouvě, tak se prosím vás, nikdy nedivte, pokud ten člověk chce splnit poslední den. To je prostě je jako z české povahy, je to úplně jasný. A dokonce bych doporučil jít ještě dál, a uh, pokud jste stanovili nějakou lhůtu, tak se nedivte, že někdo hledá cesty, jak ji splnit o pět dní později bez sankcí. A tady jsem si dal příklad, vzpomeňte si na daňový přiznání. Jo, lhůta pro podání daňového přiznání 31. března, byste se podívat na poštu, tam bude nejvíc lidí stát 3. 4. Protože v zákoně je napsaný, že když to pošlete ještě do pěti dnů, tak vám proměnou pokutu a penále. Jo, to je ten krajní, to je ten krajní moment. Tam už prostě teda ty lidi říkají, tady už jde do tuhýho, už jsem to jako prošvih, už je to blbě, ale ještě jsem bez té pokuty. Takže třetího, čtvrtého je největší objem podaných daňových přiznání na poště. Jo, to znamená, že lidi rádi nechávají věci na poslední chvíli a proto s tím musím počítat, pokud nastavu lhůty. Co je další důležitá věc, aby ten obchod mohl běžet, je potřeba, aby někdo kontroloval podmínky, jak se plní ty podmínky průběhu vyhodnocovat, jestli tam nebude nějaká odchylka, nenechávat to na poslední chvíli. Jo, když dám příklad, když dneska uzavřu rezervační smlouvu, dám tam 6 týdnů rezervační uh, lhutu a dostanu se do situace, že se to nestihne, tak já vám garantuju, že ta informace, že se to nestihne, bylo možné zjistit v průběhu toho měsíce dubna a ne poslední den té lhůty. Jo, protože buď to nevyšel odhad, nebo nevychází financování, nebo má banka problém se zástavníma smlouvama. Všechno nějaký ty vstupy, které tam můžou být, budete mít možnost je ovlivnit a zjistit dřív. Takže kontrolujte to plnění těch podmínek, kontrolujte, řeďte to. Dělejte to hlavně vy, tohle neudělá prodávající, ten si najal vás, tohle neudělá kupující, tomu je to celkem jedno, ten to nějak chce koupit a tohle rozhodně nebude dělat váš advokát, protože o spoustě věcích neví a ty lidi ani nezná. Další důležitý bod, vždy si raději řekněte o více informací je lepší toho vědět víc a pak si vybrat, co z těch informací potřebuju použít nebo nepotřebuju použít, než něco nevědět. To znamená, jednoznačně si nastavujte s uh, kupujícíma i prodávajícíma, že ovšem, co se s tou nemovitostí děje, potřebujete vědět. Jo, to jsou takové časté věci, které se bohužel stávají i zkušeným mazákům, který dělají ten obchod dlouho, že se ty strany, vy, vy přijete na podpis kupky a najednou se dozvíte, jo, no tady Maruška chodila do školy s naší květuškou, no oni se holky znají, oni byli v pohodě, no my už to máme předaný, my už jsme si ten domeček předali, Oni už tam bydlej, oni už tam počítají rekonstrukci, jo, tak to, to, je, to je taková věc, která se klidně může stát, nebo naprosto běžně se stane, hele, my, oni mi volali, uh, pane pastor, oni mi volali a říkali, že jste hrozně přísnej v těch podmínkách. no tak já jsem vyšla vstříc, že tam necháme ty peníze, až dokud se nevymaže ta zástava, to je přece jasný, že oni chtějí, aby se ta zástava vymazala. Jo, tak to se taky třeba občas stane. Takže je potřeba uvědomit si, že vy raději potřebujete mít víc informací. Znají se, neznají se, komunikují spolu, nekomunikují spolu. Nastavte si pravidla, abyste to uřídili. Protože když to neuřídíte, tak v konečném výsledku ta hořkost a pachuť půjde na vaší hlavu. A je potřeba si uvědomit jednu věc. A pokud za to chcete zásluhy, tak do toho můžete něco investovat. Ale for je v tom, že pokud za to chcete, nebo pokud se bojíte, nebo vám hrozí, že dostanete negativní referenci, tak je úplně jedno, kolik do toho investujete času. Stejně se to sveze na vás. Jo, je to stejný, jako když to přirovnám ke sportu. Představte si, asi jste všichni někdy viděli, hokej. Jo, představte si hokejového trenéra. Hokejový trenér většinou neovlivní, jaký hráče koupí hokejový trenér většinou neovlivňuje, jak ty hráči hrajou, jakou mají formu, jak, já nevím, jakou mají předchozí zkušenost, jak jsou na tom psychicky, jak dodržují životosprávu těch parametrů, co on může ovlivnit, je hrozně málo. Když se udělá úspěch, tak trenér je tam někde na 25. místě někde uvedený. Ale jakmile je neúspěch, trenér je první od válu. A realitní makléř to má stejně. To znamená, pokud vy chcete i ty zásluhy, ty pozitivní, tak do toho musíte investovat ten čas a s těma lidma se bavit, komunikovat a dělat tu práci skutečně jinak. No a ta další věc, která tady je za mě, je pečlivě zvažujte formulace sankcí. Tady si jenom vypučím aktuální situaci týkající se zásahu vyšší moci, kdy nedobře formulované sankce, nedobře vysvětlené sankce můžou vést k tomu, že vlastně máte naštvaného prodávajícího, protože třeba kupující něco nesplní. Je to ale zásah vyšší moci. My všichni víme určitě, že zásah vyšší moci není možný sankcionovat. Ale najednou ten prodávající vám přijde řekne: No, tak mu se bereme tu zálohu, ne? Už on to jako nepodepsal. Jo, a teď se, jaký, o jakých se tady bavíme v případech? Kupující měl hypotéku u banky a ta navystavila zástavky. Nebylo možné podepsat kupní smlouvy. To je jasný zásah vyšší moci. Prostě jo, to, co se stalo v té bance, když jsme to rozebírali, jsme to a, na některých z těch minulých workshopů. A, stejně tak, pokud prostě třeba tam dojde k nějakým úmrtí, zhoršení zdravotního stavu. Izolace karantény, to, co jsme tady uh, zažívali poslední dva roky. To znamená, je potřeba tohle dobře odkomunikovat s tou stranou, která pak může požadovat nějakou pokutu, na jaký situaci to přesně vztahuje. Protože jinak to nemusí dělat úplnou dobrotu. No, Ty lidi si pak myslí, no, tak on to nepřišel. Podepsat. Dneska mu končí rezervace, takže zítra mu se těch 300 tisíc. No, Tohle je opravdu dobře potřeba komunikovat. A zase, když mám informace, můžu to komunikovat dopředu. Když vím, že mi dneska končí rezervační lhutá, tak to, že mi to ten kupující nepřijde podepsat, vím třeba týden a mám týden času na to připravit toho prodávajícího a vysvětlit mu. Ale pokud 24. nepřijde, nemůžeme mu rovnou sebrat sankci, my musíme zjistit, co je ten důvod, čili my mu dáme ještě jednu dodatečnou výzvu. Počítejte s tím, že mu tam ještě týden dáme čas, budeme se s ním snažit komunikovat. Platí pořád, pane prodávající, že to chcete prodat tomuhle člověku za těch podmínek? Ano, tak uděláme maximum proto, to, aby jsme to dotáhli. A teprve pokud vyčerpáme všechny možnosti, tak teprve potom budeme sát na sankci. A u těch sankcí si dovolím ještě jednu věc, a to je fakt důležitý. To si prosím vás napište. Reálná vymožitelnost sankce z rezervační smlouvy začíná a končí na tom, jak dobře jste vy udělali svoji práci. Protože pokud jste rezervační smlouvu hráli, já tomu říkám makléři z roku 2000, a ta je rezervačka, tady o nic nejde, pane Mlčochu, to je úplně v pohodě, to podepište, to je dvoustránková smluva, pak to dořešíme, to nějak dopadne, jo, to víte, že to, to kilo, no jasně, to bychom vám určitě vrátili, ten prodávající je v pohodě, to vůbec neřešte, že tam je nějaká smluvní pokuta. A podobným způsobem to pojede dál, tak vám garantuju, že tu smluvní pokutu prostě neuhrajete pro toho prodávajícího, Neuhrajete. Protože i když tam budete mít sebe lepší formulace, tak pořád ten kupující bude říkat, že komunikoval s váma, že vy jste podnikatel, on je spotřebitel, bude se tím letím zaklínat. A no, to prostě musíte opravdu dobře odřídit, dobře odkomunikovat. A věřte mi, že i když se vám zdá teď, že třeba tam vyhají v hlavě myšlenky, jako ten se zbláznil, já mám tím zájemcům říkat, že to je závazná smlouva, o tom mi životě nepodepíšou. To je jenom strach. To je strach. Já jsem omýval taky ze začátku. Já taky vždycky, když šlo do rezervace, když jsem začínal tu svoji práci, tak jsem se prostě bál. A měl jsem strach, jak to těm lidem říct, že tam opravdu mají skládat nějaké peníze. A, a uvědomil jsem si to u jedné svoje prus, pruserové transakce, která se mi prostě pokazila v roce 2010. A, a od té doby jsem to začal právě stavět, takže naopak těm lidem jako vysvětluji víc, dáváme tomu větší péči. A můžu říct za ty roky, že mám vyzkoušenou jednu věc. Čím líp uzavřete tu rezervačku, tím méně problémů vás čeká potom kupky u úschovy. Protože opravdu vy dostanete ten jízdní řád. čím líp to těm lidem vysvětlíte, čím líp to s nimi projdete, čím víc oni chápou, že je to závazný dokument, tak tím potom to bude jednodušší. A bude se vám tam mnohem líp pracovat s nějakýma změnami. Tak, uh, pojďme na důležité milníky v transakci. Berme, že jsou tam opravdu ty zásadní, není tam úplně všechno, ale je tam to zásadní. A takže tady je v první řadě teda podpis smlouvy o realitním zprostředkování. Takže mám majitele, dohodli jsme se, že já budu uh, zprostředkovávat prodej jeho nemovitosti, že mi, že mi důvěřuje, domluvili jsme se na ceně, na strategii slevňování, na rozsahu investic do marketingu, řekli jsme si, jak, jak zajistíme podklady. Zkrátka máme to všechno připravené, máme plán, podepisujeme. Zahojeme přípravu na prodej, takže děláme home staging, děláme třeba photo staging, děláme video prohlídku, video prezentaci, půdorys, inzerát, podklady, všechno to chystáme, dáváme dohromady. V třetí fáze majitel mi schvaluje inzerát. To je důležitá věc. A tohle si v návaznosti na vady, který jsme dělali v, v té minulé době, uvědomme prosím jednu věc. To, jestli mám nebo nemám schválený inzerát od prodávajícího, je pro mě dost klíčový. A když je to možná detail, který se vám nezdá, tak prostě je velký rozdíl, jestli mi někde v e-mailu svítí od prodávajícího, jo, takhle je to OK, hoďte to ven. A to v momentě, kdy tam píšu, že bytová jednotka byla rekonstruovaná v roce 2014, dům má od roku 2018 zateplení a novou střechu. Hm? Jo, to prostě je velký rozdíl, jestli tuhle informaci mám písemně potvrzenou od majitele, ideálně dvojmo, to znamená třeba v nějakém náborovém formuláři, kde to mám podepsaný a ještě právě ten text toho inzerátu. Tak, čtvrtá fáze je vyhledávání zájemce. To znamená, bereme, že jde to do inzerce, děláte propagaci, děláte marketing, snažíte se pracovat s těmi lidmi, kteří se ozvou, vyfiltrovat ty, kteří nejsou vhodní, kteří třeba nemají vlastní prostředky, dostateční na to, aby to financovali úvěrem v dnešní době a realizujete nějaké prohlídky. Já jsem tady záměrně napsal prohlídkové dny, Protože si myslím, že pokud byste opravdu chtěli pracovat tak, jak se tady o tom bavíme, tak jsou prohlídkový dny jediná šance, jak se to dá zvládnout, uh, ukočírovat. Celý záznam najdete na www.justo.cz.